Tak jo, takže čelo je asi tam u nového videa a dneska tady máme... a dneska tady máme opět sobotní čelovku, ale tentokrát... tady máme... Continue Duran. Dneska tady máme Need for Speed Run po mega, mega, mega dlouhý době. Tady máme Need for Speed Run. Řekl jsem, že bych to mohl z těch sobotních čelovce dát další Need for Speed hru. Nebo další. A jestli je ta sama, kterou jsme hráli minule. A tak, jestli chcete i Need for Speed Shift, dejte mi to vidět dolů do komentářů. A já to možná natočím. Každopádně, já už to nějak nebudu zdržovat. Dáme Continue the Run. Co přímě nepamatuju, kde jsme skončili. Mám pocit, že jsme skončili někde, že jsme ujeli, že jsme vyjeli nějakým mostem a tím to skončilo, jo? To je jediné, co si pamatuju. A já dám trochu více zvuky, tak něco slyšíte, že jo? Já se kamerou trochu pohraju. Tak. Mohlo být asi dobrý. Takže. A jediný, co vím, že jsem si vzal BMW místo Mustangu, nebo nevím, co jsem byl dál. Myslím, že tam bylo ještě nějaký dobrý auto. Jo, dobrý, zase si BMW tady vidíme. OK, a už hrajem, co mi... last race, jsem... Events require you this number. You will not be able to. Gain position. Vypadá, teď jste hodně víc arkádový, teď jsou ovládání než. Jsem zvyklý, ale já se to zase zvyknu. Jo a čím se dává nitro? Jo, křížkem, jasně. Oh shit. Nevím, kde jsem vzal to, že se prodává očkem, ale dobře. Teda očkem, jsem mluvil, kroužkem. Zváně jeden. A oh shit, baterka, to zase se bál. Baterka, kámo, ze strany bylo, takže... Teď. Už menší fuck up. Zase. Ne, to by nebylo ani moje video. Prostě jenom stalo nějaký menší fuck up.
To by nebylo moje video, ale stejně to nějaký fuck up. Fajn, teď jsem šel možná na chvíli vidět kameře, ale se mi na nic dělá. Bohužel, nechci, že jsem si vždycky dobré tu nejhorší chvíle. Oh shit. A nej, mačkám křížek jako blázen, vole, ale nejde. Počkej, kdybych to odpojil. Počkej, já teď zapojím tuhle, počkej. Jo, a už se v pohodě, dobrý. Dobrý, takže menší fuck up na začátku, to by nechrnovalý moje video. Jo, jasně, máme předjet sedlo. Já jsem se aktivuju ten svůj nás, abych je předehrál. Kdo ví, ten ví, kdo neví, ten neviděl. Rychle poslala jedničku v originále. Ale super, ty vole, to se mi taky líbilo. A tady je Dodge před náma. Něco by ještě... Hej, ale já ho nedělám kámy. Nedělám. Jsem se bál. Try again. Já jsem prostě musel být první, aha. Dobře, tak to dáme znova. Tady se video bude nejspíš zase trochu delší, ale možná to nevadí. Protože tady jsem Duran, to má hodně oponentů a musím být prostě první, nemůžu být druhej. Jako v autech třeba, nebo nevím v čem. Nebo v undergroundech, nemůžu být prostě druhý, musím být prostě jenom první. Takže asi tak. Každopádně zítra, možná, když se koukáte na tohle video, tak možná zítra vyjde video z GTA Online, s takovým menším překvápkem, ale nechci nic slibovat. To bylo, co to bude překvápko, určitě někteří už vědějí. A jsou tu někteří, kteří nevědějí. A právě proto to radši říkat nebudu. A to zase předjedu. Klasika. Má 10 oponentů, jasně. Takže jsme 8. Ojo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 j
Tyma. Oh shit. Já mám zase bezplatný, že tady na mě kamera a zkušený. Já zkouším dávat drifty, ale já jsem počkej, já se kouknu.
gameplay. Difficulty. Já se zapnu ještě titulky, ale to asi končí, hele. Ten to asi končí, takže asi neřešku, co se někde to je, i když... Jo. Oh shit. Jo, asi... Ty vole, pěkně jsem se zapotil. Jo, takže asi... Kroužkem to pokládám. Páně, on tady do mě za sebou. Jsou prostě NPCčka, vole, já nemůžu. Prostě, vole. Já prostě nemůžu. Je bez toho, aniž by do mě prostě nějaký NPC nervoval, to je prostě klasika, vole. Co je? Co je? Tady furt hází, vole, zpátky. Jsou to druhou showdem, no, ale tím kucou. Oh shit! Se fakt blbě ovládá v té vysoké rychlosti, jakoby nebudu kecat. Dobrý. Kam já si budu furt jenom respawnovat, to je rozdíl. Tam natáčím 11 minut a zatím jsem vůbec nic neudělal, ale že vůbec. Říkám, nic to ovládání tak na hovno. Já si to jenom hrál, ne? Tak tam byla zkratka, já jsem ji měl vzít. Teda jestli to je zkratka. Ale asi je. Když jsem týkl, zase zkusím trochu ujet, ale... Já jsem tolik, nebo to se nesmím rozsekat. A já to zase nebudu. Musím prostě víc využívat to metro, proč ho nevyužívám? Tak. Vidíte? A už jsem rovnou za ním, a to je prostě kouzlo toho metra. Předěle 7 oponentů. Let's go. 10. Teď si to jenom udržet. Teď si to jenom udržet a on tam bude zase první. On má prostě větší... Oni teď zase budou přede mnou, ne? Ne! Kurva! NPCčka, vole! Ne! Teď zase budou přede mnou. Prostě vole. Čum. Tam zase budou přede mnou. A nebo... Že by... Jo! Dal jsem to, kámo, se po... 13 minutách, ale dal jsem to. Dobrý. Máme to. Tady se bude, jakoby sprint se dá říct. Už to vezmu. Jakože třeba z Underground 2 se znáte. Ale continue run. Tady se to už nezabere tak moc času. Další závod, nebo jestli... Kurva. Jestli to bude závod teda. Hraju s tou kamerou a vždycky to dopadne špatně, dobrý. Jo. Checkpoint race. You're not always racing opponent.
Doran is something you need to make worth time. Jako pustím. Checkpoint race, to bude asi něco jako time trial. No jo, asi něco takovýho, jako time trial, dobrý. A co mám vzít nějaký checkpointy? Asi to tady chápu dobře. Shit. Takže já zkusím vzít nějaký checkpointy. Hurry up, já se snažím. Jo takhle. Oh fuck. Sorry, já Dingo, to jsem nechtěl. Kurva, jak jsem si dělal ze metro, tady se mi tady. Křížkem, jestli někdo hraje se tuhle hru, tak... Kurva. Tak. Ale nevíte třeba, jak se dává metro, jak se dává... Křížkem. Kurva. Dobrý, zase to dobrý. Já jenom tři checkpointy. Dobrý, to dám. To dám úplně v pohodě. Shit. To je trafik příšerný, vole. To je ještě horší než v GTAčku. Než v GTA 5, vole. Ale to zase nedám. Dělá je u mě. Dobrý, už jenom dva. Už jenom dva checkpointy. Pojď. Já zase skoro nic nevidím. To je skvělý. Jak je tam to slunce, víš co, tak... Pojď. Ah, kurva. No jenom lehce nervu do NPCčka a toho se stane s autem, vole. Už jenom 30 sekund. To se dost ztratil tam. Pojď, poslední checkpoint. Poslední checkpoint. Kurva. Pojď, poslední. Yes. Sice jedna sekund mi zbývalo do konce, ale dal jsem to. Tak jo. Můžu tady nějak... A máme první trofej, let's go! Welcome to the run. OK. Driver level 3. Profile background unlocked. Co budeš jít další? To nevím, co je. Co když to květnu? Víte ve co, lidi? Já bych to tady asi ukončil. Jo. Protože když se kouknem... Tak natáčím už dost dlouho. Natáčím už 19 minut a něco. Takže já bych to tady asi ukončil. Doufám, že se tady se video líbilo. A... Jestli chcete další Need for Speed run, nebo jestli chcete i shifty, tak mi to napište do komentářů, nebo dejte like. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se a čau.